Je klasický kvíz, Kubo, co tady teče za řeku? Já to vím, já jsem se tě chtěl na to zeptat. A víš piču. Hej, holky, víte, co tady teče za řeku? Já to vím. Kdo ví, co tady teče za řeku? Já. Už jsme to řešili. No, tak to řekni. Kdo? Tepla. No, vidíš, vole. A věděl jsi bys píču, kdyby si to dneska nevygooglil. Ne, co? Googlil jsem si to, za první to vidím na té navigace a za druhý jsme projížděli Béčovem na to. Ej, podvody v naší hře. Podvody v naší hře. Jak ty si minule vole vyprávil o lokti, že nevíš, jestli je to hrad nebo zámek, vole. Vím, co to je. Zámkohrad, to je hradozámek, kámo. A je to tak? To je stej hrad, kámo. A nechoď tam na pecu, kámo. Yes. Dneska jsme ani nedali úvod, dneska jdeme do Sokolova, letitro warm-up a úvod dá Freak, zadá ho v Sokolově. A když ho nedá, tak dostane kopačku. Jak se dáme hraje fotbal, nebo co to je? Ne, to jsou dostihy. Jak už jsme tu, ty krávo, podívej se na smažáky, ty vole, zvery přijeli. Ty krávo. Tady už to nahřejme. Jo, věda se nezapře. Čumkám, jak to má bublinky, už tady nahřejmaný. Jo, a kde jsme? Jsme v Mad Music Hall. Hej, říkal mi Anís, kámo, že tady si utek z Colinovo koncertu, jo? Co? Utek, jo? Jo. Srali tě děti? Alexi, až teď to natáčí. Dneska jsem nestihl natočit ani úvod, kámo, jak jsem se rozběhanej. Řekni úvod, kde neboj jsme? Trapnej, neboj trapnej, neboj jak jsme? Ty RMKZ. Já jsem dneska na tej kiwi limonáda z Permo, tak chceš ochutnat. Kde jsi byl dneska? Doma. A kde jsme teď? V Medu! V Sokolově! Doma! A sponzoring od Permona, co si zajebal starý? Pozdrav naše vlogisky, to je Jacob, náš zabiják. Hej, Vera, jak jsi zajebal? Nádhera, jak jsi ty vole? Kámo, to je pohoštěníčko jak svině. To si zajebal, kámo, no. Za to díky moc. Hlavně to minule sliboval, víš co, ne? Vy ne nás viděli, jak my tady chudáci pizza šneky, ty ve, tak... Děkuju, kámo, je to skvělý. Jak to máme, Alexi, bez cibule? Co ne? Práka už posílal fotky. S Davidem Bauerem. David Bauer, brácho! David Bauer! David Bauer je tady, brácho! Starka si ho dělal teďku, hej, koukej na jaký vysoký hoštěj! David Bauer, brácho! David Bauer, stav se do backstage, až to uvidíš ve vlogisku. Už tady nebudeme, stav se. Hej, tady ten prér je dneska v Sokolově, kámo. Je tady Alexi. Je tady, přišel, koukej těch lajků do píči. Koukej, vrať to, vrať to. Vyjeď na ní, klidni na ní, brácho. Kolik tam má? 14 sledující, jak hledá činky, brácho. Deep pičo! Let's go! Pičo, rytmus, to je rytmus! Wow. To je rytmus, čavu! R-I-T-M-O! Pojď! Jak jde? Kde? Co nám říkáš, Kláro, do vlogu? Že smrdíš. Brazil, Marcel je tady zabiják v našem frýšku, jako vždycky, more. Musíme ti udělat o dvě velikosti větší už příště. Poprvý utíkáš Mad Music Hall střízlivý, jo? Kámo, já obecně jsem střízlivý. Kubo, dneska se nebude vystřihávat z vlogu tvé pusa. Proč ne, nechám bys měl vystřihávat. Ještě, že mám Kubu kontrolera. Ej, máme tady Arblese, mrzák a na dnešní set, jak zajebejš berlema. Kuba ti bude držet normálně v okolo domera. Já vždycky si držím. No, jednou rukou budu držet, ty vole, jo. Přesně. Nebo tě můžeme dát židli, třeba. Jak dítí Láďa nějaký z vesnice, kámo. Já tam dovezu na hozejku, kámo. Hej, Alexi, jdeš rád, vole? Jo, dobrý, za dvě minuty mám čas, vole. Víš, co říká Akira, nestepuj tady, mám ještě čas. Jo, kámo, přesně. Let's go. Let's go. Přijel na longboardu z Prahy. Přijel, jo. Zkoušel jsem tady den, jo. Jo, je to, jo. Hej, Majku. Tak, vole. Pozdrav vlogísky. Jsem tady zpátky. Řekni, Mike is back, bracho. Is back, kámo. Is back. Back to back. Milej, Kubo. Klasické CBD večerní. Klasický CBD večer.
aby jsme se tady trošku vyklidnili, víte co, hrát se v takových velkých klubech, to je stres prostě. Přesně. Na uklidněnou a... No, jsme tady v Sokolově, pičo. Tady v tělocvičně hrajem místní. Děkujeme místní základce za pronajetí prostoru. A bude to skvělé, jako vždycky. Těšíme se, těšíme se. Jak jsou nikdo nepoznal, jak mám vlasy, že jsou celé Brita. Já jsem narostl vousy, ty vole, dva týdny zpátky, když už byl na vousy. Tak slovně, že mám vlastního kameramana, Lexu, řekni sám, jak jsi slavný. Na Sokolovsko, tě znají bráchušku. Málo ještě, málo. Bráška Lexa, bráška Lexa. Víš, co se říká, když ti někdo říká bráško, tak ruce pryč od ní. Ne, bráško. Pravý, tak pravý stejný Aki, ta počkej, on nechce, abych ho říkal stejdo. Tak pan Aki, vole. Jo. Aki bráška. Aki bro. Uchyl Štěpán, vole. Děti! No vele, co kameruje? Jsi střízlivý? Jsem střízlivý, ale je mi blbě. Tady si jdej na spravení, dokud to nevyžerou všechno. A ještě tam zbyli na tebe. A ještě tam zbyli, jo Benták? Benták se vrátil po roce zlyžování, víš jo? Na měsíc a půl, ale... Jo. Pomalejší. Je, až tady to natáčí, takže v pondělí brachovské sluší. Byl tam ten týpek za tebou? Na ten podpis? Jo, jo, přišel. Jste, věď? Jo. Nice. Já mu říkal, zatím můžeš jít, když hraje, tomu to nevadí. Dar. Tak jaká to byla party, more, co tady děláš tou žlou páskou? Ukáž tu páskou, jakou máš na ruce páskou. Ty vole, já bych měl vypadnout. No právě.